Zdarec, je tu Ondreps a vítám vás. Ahoj lidi, je tu Ondreps a vítám vás u dnešního Let's Play, návod na novou hru, kterou budeme hrát bankovkové vánoční překvapení. Dejte like, odběr pro víc videí, ať vám neuteče ani jedno další video, ale hlavně ať vám neuteče adventní kalendář České televize Dčko. A my jdeme hrát. Dobrý den, milé dámy a pánové, Tomáš jméno. Už jste o mě možná slyšeli, vlastním prostorný byt a abych si trochu ulevil od nákladů, některé pokoje jsem pronajal svým kamarádům, takže tu bydlí Emma, Karel, Amos, Boženka a František. Jednoho dne se u nás objevila vzácná návštěva. Poslíček až z daleké Ameriky. Matně jsem si vzpomněl, že tam mám nějaké příbuzné. Ale i tak mě to překvapilo. Hello, vesu vám tady tenhle suitcase. Odkázal vám ho váš grandfather. Už před 100 lety, ale chvíli to trvalo, než jsme vás našli. Good boy. Dědictví po prapradědečkovi. 100 let staré? Ale jak se jen dostanu dovnitř? Musíme klikat mamsta, sbírat předměty, kombinovat je mezi sebou a používat na věci, jdeme hrát. Já už tu hru znám. Když už vím. Chybí tu spousta ozdob, copak v domě není aspoň jedna. A heleme se. Vánoční ozdoby. To se o Vánocích hodí. Musíte dát rytmus. Stejný rytmus. Jedna ozdobička jako druhá. Kompletní sada. Moc vám děkuji, pane Tomáši. A tady vracím ten klíč od obýváku, co jsem si včera půjčoval. Ten trezor už lecos zažil. Heslo nevíme. Proč je to sákry? No jo, ale kde vzít klíč? Sem patří můj pečetní prsten. Ten mám v trezoru a heslo je 1, 2, 3, 4. Ha. My jsme trezor viděli. Ten trezor už lecos zažil. 1, 2, 3, 4. Co? Místo toho prstenu je tu jen papír. Píše se tu... Mít na trezoru heslo 1, 2, 3, 4, to je přece nebezpečné, váš Fantomas. Tak těsto jsem si naválel, ale nemám vykrajovátko. Voda už se vaří, teď k ní něco přidám. Madonna. Ztratila jsem hlas, jak teď budu zpívat? Děláme tě odvar, nebo? Med. Ten je sladoučký. Cibule. Přírodní antibiotikum. Nemyslím. Cibuli. Povídám cibuli. To vypadá slibně. Léčivý odvar z cibule a medu? Za pomoc. Tady vracím ten hrnec. A kdež on chce? Pilka na železo. Hezký kus tady to jsem už mám vykrajovátko. To bude, panečku, cukrovíčko. Blechovka. Nevím na co. Asi... Lití olova je můj oblíbený vánoční zvyk. Aha, to tady. Díky za olovo. No, ale to tak. Ale. To je asi nějaký hlavolam. Tak. To vypadá jako... To bych nevěřil, že se to povede. Proč je to sákryž za... Hurá! Tady je ten prsten.
Vzala jsem ho raději k sobě. Tyžiš. Heslo 1, 2, 3, 4. Tyžiš. To by přece mohlo uhádnout. Ty jsi tam dala fantomas. Je to sákryž zakódované hned na cikra. Ty jsi tam dala fantomas. Paráda. Takže tady ty vlajky. Jo, dobrý. A musím se mrzit. Je to by dáme to vykrajovátko. Tady. Kvůli těm vánočním přípravám je tu strašný zmatek. Tady máte klíč od mého pokoje, kdybyste chtěl trochu klidu. Mapa časových pásů. Já vím, jedna. Podle poznám, o kolik hodin mají posunutý čas v dalekých krajích. Jedna. Ne, 9. 1, 2. 9, 1, 2. 9, 1, 2 je kód. 9, 1, 2. Proč je to sákryž zakódované hned na cikra? 9, 1, 2. A máme to! Pane jo, ten kufr je plný peněz. Akorát, že ty peníze jsou staré a už neplatí. Před 100 lety bych si za takový kufr peněz koupil kufr věcí, ale dneska... Ale já to říkám pořád, že ty nejdůležitější věci se za peníze koupit nedají. Mám radost, že si na mě prapradědeček vzpomněl. A ty peníze věnuju muzeu, aby z nich měli užitek i ostatní. Tak lidi, to by bylo pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím a ahoj!